Máš? Jo. Jdu na to. Takže čau lidi, dneska jdeme dělat buďky v lese, buďku teda. No a jak vidíte, tak tady můj táta leze na strom nějaký a bude tam chtít přidělat buďku, ale nevím, že se mu to povede. Myslíte, že se mu to povede, lidi? Já si myslím, že jo. A nebo ne? Tati? Ano. Já nevím, že si vylezeš. Podle mě ne. Tak jo. Mám ti podat vetačku? Co? Mám ti podat vetačku? Já ji mám. Aha. Kapsy. Kapsa. No jo. Takže lidi, jak vidíte, táta je už na stromě, jak vidíte. No ale neví, ale jako může se mu to podařit. A to už to asi přidělává táta. Už to přiděláváš? Ne, připravuju. Jo, táta to ještě připravuje. Takže půjdu radši dál dívat lidi, aby to na mě nespadlo. Jo. Ale někde je tady naše kolina, ale nesmím jí natáčet. Musím natáčet jenom tátu lidi, protože dneska musím natáčet jenom tátu, ale rád bych jsem vám ukázal, kde je kolina. Je hned tady vedle mě. Jo, ještě jsme si vzali baťohy. Vzali jsme si baťohy a ještě máme, měli jsme zvacinu, jsme se napili a šli jsme hledat nějaký strom a táta vybral tady ten, protože tam není moc větví a my vás právě učíme, jak si dělat buď tak. Táta už to má hotový, doufám. Ještě ne. Ještě ne. Tak to vypni, pak to natočíme znova. A proč? Vypni to, pak to...